Vítám vás u další virtuální prohlídky ze Zoo Praha. Dnes si společně projdeme pavilon Darwinův krátel, který je věnovaný fauně a flóře Tasmánie a Austrálie. Je to pavilon, který si bohužel návštěvníci ještě příliš neužili. Jeho otevření bylo nejprve odloženo a teď je tedy opět zoologická zahrada zavřená, ale i proto vás dnes do něj pozvu a společně si představíme druhy, které zde můžete pozorovat. Nejprve si představíme některé ptačí druhy ve voliérách přímo u vchodu. Krásně nám tady pouzuje například velkoun sový. Velkoun sový je poměrně běžným obyvatelem městských parků a zahrad v Austrálii. Je však velice těžké jej spatřit. Jedná se o hmyčního živočicha, který přes den vysedává v korunách stromů a díky jeho perfektnímu kryptickému zbarvení opravdu spojené s okolím vypadá jako stará suchá větev. Živí se drobnými živočichy a také hmyzem. Určitě velice dobře slyšíte švitoření malých papoušků andulek vlnkovaných a papoušků žlutoramených, kteří tady před námi ve voliéře dávají hlasitě najevo svoji přítomnost. Andulky vlnkované jsou jedními z nejběžnějších papoušků chovaných doma. My tady v zoo máme divokou formu těchto andulek, která je o poznání menší a překvapivě také náročnější na chov než jejich tedy domácnělý a různobarevní příbuzní. Papoušek žlutoramený si poté staví hnízda v termitištích a proto tady v této expozici jsou takováto umělá termitiště. V termitištích v přírodě papoušci nachází ideální teplotu a vlhkost pro inkubaci vajíček a nemusí proto potom na nich sami sedávat. V pozadí se nám ozývají zoborožci a tady jsme viděli andulku, jak nám krásně zalétla přímo do jednoho z těch termitišť. Andulky také využívají termitiště k hnízdění, ačkoliv nebyly původně a připraveny pro ně. Nyní se podíváme do vedlejší průchozí voliéry. Tuto expozici já osobně považuji za velice zdařilou, protože nejenže je možné se dostat do těsné blízkosti ptáků, tady se nám krásně představuje husice australská. Ale je také možné prohlédnout si zde spoustu druhů ptáků, kteří žijí u vody a jsou perfektně přizpůsobení k obývání tohoto prostředí a k získávání potravy. Je dobré povšimnout si různých typů zobáků, které ptáci v této voliéře mají. Ať už se jedná třeba o kormorány nebo kvakoše, kteří používají svůj zobák jako harpunu a loví s ním ryby, nebo o zástupce hrubozubých ptáků, jako je třeba polák hnědavý, to je ta menší kachnička tamhle, anebo ta větší, tedy husice australská, kteří mají zobák ovroubkovaný takovými lamely, které jim pomáhají cedit vodu a získávat z ní třeba řasy. A nebo o ibisy, kteří nám stojí tamhle vzadu ve vodě. Ibisové mají takový dlouhý, tenký, zahnutý zobák a pomocí něj propátrávají právě mělčiny nebo bahnité břehy nebo trávu a hledají tam svou potravu. Každý zobák je zkrátka trošku jiný, slouží k jinému účelu, ale vždy je perfektním pomocníkem, k tomu získat svou potravu. A nyní už vcházíme do samotného Darwinova kráteru. Po levé straně nás čeká expozice klokanů Parma, což je menší druh klokana, který byl v 50. letech minulého století považován za vyhynulého.
krásně se nám jde ukázat, ačkoliv se jedná o ručního živočicha, tak jsou poměrně dost aktivní a dost často vidět, což překvapilo i samotné chovatele. A teď už konečně hlavní hvězdy Darwinova kráteru, jábly medvědovití neboli tasmánští čerti. Jedná se o největší dravé vačnatce, jediným větším byl vlkovlk, který byl ovšem v roce 1936 vyhuben. V současné době se ďábel medvědovitý vyskytuje pouze na Tasmánii, dříve však žil prakticky v celé Austrálii a dnes se probíhají snahy o jeho navrácení. V zoo Praha chováme skupinku 4 ďáblů medvědovitých, jednoho samce jménem Sumak, a 3 samice, Laurel, Aniseed a Nutmeg. Ďábly medvědovití jsou aktivní převážně v noci a zašera, kdy se vydávají za potravou, jsou jak aktivními lovci, tak mrchožrouty, zastávají tedy v přírodě funkci zdravotní policie, stejně jako třeba hyeny. Mají velkou sílu vzkusu, sežerou i kosti a chrupavky. Nejsilnějšími smysly je sluch a čich, zrak mají spíše slabý. Ďábly jsou poměrně krátkověcí, dožívají se zhruba 5 až 7 let a rozmnožovat se mohou už ve 2 letech. Stejně jako všichni vačnatci, rodí malá, nedovinutá mláďata, která se musí přesunout do vaku. Zde má však samice pouze 4 struky, z narozených 20 až 40 mláďat tak přežijí pouze zmíněná 4. Vak se na rozdíl od klokanů rozevírá směrem dozadu, tedy k ocasu, a je to proto, aby do něj samice při hrabání nor nenaházela hlínu. Je zrovna čas krmení ďáblů, vidíme chovatele Davida, jak přináší potravu. Dnes je na menu králík. Chovatel dělá ve výběhu pachové stopy, aby ďábly vylákal ven. Vidíme, jak se chovatel s ďábly chvíli přetahuje a trénuje u toho zvykání na manipulaci, což je důležité pro pravidelnou kontrolu zdraví a stavu zvířat. Hustý. Tak to je paráda, kamaráde. 4, to jsem ještě takhle neměl. U králíka. Krom vrčení ďáblu a kroupání kostí také můžeme slyšet cvakání fotoaparátů a nadšené komentáře, protože krmení ďáblu není jen tak a tak to nejsem jediná, kdo se neslyšel podívat. Naše čtveřice ďáblů medvědovitých si dnes pěkně pochutnala, já se s vámi loučím a v některém z příštích videí si ukážeme další obyvatele Darwinova kráteru, kterými jsou například klokani nebo také zástupci australských hadů.